se můžu na někoho na něco zeptat a tím zjistím, jestli ten člověk měl něco společného s vězením. Když někdo krade, tak dostane přes prsty a podle mě to stačí jednou. Co je pro vás štěstí? Hodně kerek, ale to už dneska je to složitější, než to bylo třeba před 20 lety. A myslím si, že docela bych to dokázal poznat na základě rozhovoru, ale vlastně jsem byl úplně vedle. Vítejte u dalšího Czexperimentu. V tomto díle jsme se rozhodli zjistit, jak moc náš úsudek ovlivňují stereotypy. Obyvatelé Říčan a další návštěvníci dnes dostanou nelehký úkol. Během dne budou muset poznat, kdo z grillmasterů má za sebou trestní minulost nebo je přímo ve výkonu trestu. Bude to Pavel, Monika nebo Ruda? Kdo z nich má podle vás trestní minulost a podle čeho to poznáte? Jsem 47 let, jsem vyučený zadní kopráč Kameník. No jsem zvědavý, zároveň se toho bojím, protože nevím, jestli na mě ukážou ty lidi, jako jestli jsem nebo nejsem. A mám strach, no. To. Jo, mám zkušenosti s grilováním. Na zahradě, prostě v přírodě, když jsme jezdili s dětma pod stan, takže jsme grilovali furt. Nebo i na stavbě jsme grilovali prostě. Když to jde, tak griluju. Bude mi 31 a vystudovala jsem dámskou krajčovou. To jsem nikdy nedělala. Nejvíc mě bavilo dělat burzovního makléře, tam jsem se našla. Tak na dnešek se moc těším. Mám ráda lidi, ráda je obsluhu, ráda je nakrmím. Už od 10 let si přeju mít statek velký, koně. Pracuji v neziskové organizaci jako sociální pracovník. Mám jednu zkušenost s grilováním, kdy jsem pomáhal grilovat nějaký maso, zeleninu, kdy jsme hostili v naší organizaci hosty ze zahraničí. Mám rád humor, i ten hodně černý a sarkastický. Moje životní heslo je hlavně se z toho neposrat. Moje životní motto je žít naplno a trošičku už myslet jakoby na budoucnost a ne žít ze dne na den. Moje životní heslo je se pořád smát. Návštěvníci našeho experimentu budou moct grillmasterům během objednávky položit jednu jedinou otázku. Nesmí se však týkat výkonu trestu nebo toho, co mohli spáchat. Na co byste se zeptali vy? Mám se na něco zeptat a na co konkrétně? Jako ten člověk má nějak vypadat, má nějak mluvit? A dám si krásku, tak ano, jde se. Jak jste se dostala na tuhle akci? Vybrali mě. Na internetu. Stalo se vám někdy, že byste nedostal pracovní pozici na základě životopisu? Ne. Tak vás poprosím o nějaký malý buštíček a dávám vám žeton. Ano. Dobrý den. Dobrou chuť. Moc vám děkuji. Pracuji jako OSVČ a lidi chodili za mnou jako ohledně práce. Nikdy jsem já nešel za lidma, jako, aby mi dávali práci nebo to. Co byste poradil svýmu mladšímu já, abyste se dneska cítil líp? Já jsem naprosto teďka spokojený, takže bych tomu svýmu mladšímu já řekl, buď takový, jaký jsi, ať si za svým. Svýmu mladšímu já bych určitě poradil, ať si dobře rozmyslí, co dělá. I když chápu, že ve 20 letech a ve 44 je to něco jiného. No. Jo, jsem teď v životě šťastný. Nebylo to tak vždy, ale posledních pár let můžu s klidným srdcem říct, že jsem šťastný. Odpoledne pokračuje a my jsme se rozhodli zeptat návštěvníků na pár otázek. Věříte, že vězení člověka napraví? Jestli vězení může člověka napravit, myslím si, že z velké části ne. Znám člověka nebo lidi, kteří už dneska, když to řeknu lidově, sekají latinu, ale už tím, že se tam spousta těch lidí vrací neustále jako z recidivy, tak si myslím, že to nefunguje úplně tak, jak by mělo. No tak když někdo krade, tak dostane přes prsty a podle mě to stačí jednou, když je normální. Když to nestačí, tak tam jde po druhý, po třetí a někdo se tam vrací opakovaně. Jaký máte vztah se svýma rodiči? Dobrý, moc dobrý. Můj vztah s rodiči byl dobrý, s tátou výborný, ten mě vychovával prostě, fakt jako na tátu vzpomínám hodně dobře. Vadilo by vám odloučení od rodiny? Vadilo.
Hodně, s maminkou jsem hodně svázaná, i tím, jak taťka umřel, tak jsme se dali ještě víc dohromady. Miluju svýho psa, své děti, takže vadilo. Dobrý. Tápeme na to se ptát, aby jsme to odhalili. Grillmasteru jsem se všech 3 zeptala na stejnou otázku a ta otázka zněla, jestli jsou v životě šťastní. U Moniky tuším a u Rudy, tak tam se přiznám, že mi ta otázka vůbec nepomohla a vlastně nevím. Vadilo by vám, kdyby se někdo s trestní minulostí stal vaším sousedem? Já bych se třeba o to zajímal. Musí se člověk asi podívat, měl by se podívat na druhou stranu a něco si o tom zjistit, jo. Protože člověk chyby dělá, že jo. Nevíte, za co ten člověk mohl být. Mohl to dělat cíleně, mohl se dostat do toho náhodou. Bohužel to tak je, že? Kdybych měla za souseda někoho s trestní minulostí, tak by záleželo, jak by se ten člověk choval. Protože máte okolo sebe sousedy, kteří nemají trestní minulost a zrovna se nechovají hezky. A ty lidi, kteří mají takovouhle zkušenost, tak se můžou chovat hezky a jsou to normální lidi jako my. Kdybyste v budoucnu měl být ve vězení, co by vám nejvíc chybělo na tom být na svobodě? Rodina, příbuzní, děti, všechno. Já bych se chtěla zeptat, jestli je něco, čeho litujete ve svém životě. Lituju, že jsem odešel od své manželky. Co je pro vás štěstí? Moje rodina, moje vnoučata. Děkuji. Mám rodinu, mám 4 děti, dospělé děti, už jsem dvojnásobný dědeček. Pro mě je štěstí vlastně vnuci teďko, rodina, že bydlejí u mě, prostě, že jsme pohromadě, no, že za sebou stojíme i v těžkých chvílích. Já mám otázku, dobrý ano, den. Měl jste na sebe někdy pouta? Jo, měl. To nevím, jak toho člověka poznamená prostě takovýhle prostředí. Jestli prostě ten člověk je strhanější, nebo protože přece jenom se to na něm podepíše, to prostředí, že jo. Prostě většina lidí se nemá peníze starat se o zuby, takže třeba nejsou tam zuby, hodně kerek, ale to už dneska je to složitější, než to bylo třeba před 20 lety. Oni teda za něco vlastně sedí, ale vlastně je strašně důležitý zjistit proč se jim to stalo, za jakého důvodu, jaký měli dětství. Tak vždycky se koukám jako do té minulosti, proč se to tak stalo. Nenapadla mě otázka. Na základě jejíž odpovědi bych si myslela, že něco jako zjistím. Je podle vás dobrou investicí podporovat lidi s trestní minulostí v jejich nápravě? Mám třeba kamaráda, s kterým chodím občas na pivo a ten se dělal za nějaký krádeže, uvědomil si to, čeká dobrotu. A můžu se zeptat? Ano. Myslíte, že jste někdy někomu sloužila jako špatný příklad? Jo, určitě ano. Jo. I když nechtíc, ale určitě ano. Děkuju. No tak měli jsme party, 3 nebo 4 v Litvínově. Byli fotbalisti, skejťáci a já jsem se přidala k těm skejťákům. Mě to víc stáhlo k těm rebelům, ale furt jsem byla jakoby hodná holka. Chtěl bych zeptat, jaká byla vaše nejlepší a nejhorší vzpomínka z dětství? Jestli mi dokážete odpovědět. Nejhorší, když jsem tátovi ukradla 1000. Ano. A nejlepší, když jsme spolu jezdili starovat. Udělal jste někdy něco, co bylo špatný a myslíte, že by to šlo udělat líp? Hodně věcí v životě jsem udělala špatných a šlo by to udělat líp, ano. Dobrá. Měla jsem přítele, který bohužel zemřel a kdybych s ním strávila víc času, jak bych ho třeba i dohnala k tomu, aby šel doktorovi, protože mu prasknul vřet a umřel. Odešel dost brzo, bylo mu 32 let a dost mi v tom životě pomáhal. Co sportovní vyžití? Jestli sportuju? Miluju sport. Strašně ráda jezdím na koni, na bruslích, na kole a teď poslední dobou chodím i do fitka. Nemyslím si, že by člověk mohl podle nějakého jedné vlastnosti nebo něco, na čem se nám na člověku něco zdá, jako poznat, co vlastně má ten druhej za sebou. A jestli je to zrovna výkon trestu, anebo třeba úplně jiná náročná cesta. Tím, jakou mám jako pracovní nebo profesní zkušenost, tak to vůbec jako se nedá, jo? Protože i ti lidé potrestaní, odsouzení a tak dále, takže mohou být velmi inteligentní, mohou být v zaměstnání šikovní, jsou to normální lidi jako my. Tak se zeptám, děti jste ženatý? Jsem rozvedený. Rozvedený. Prosím.
Já jsem měl poměrně šťastný dětství, vyrůstal jsem na Letný, začal jsem hrát basket a malinko se to zlomilo ve chvíli, kdy vlastně, když mi bylo asi 13 let, tak se naši rozvedli a já jsem zůstal bydlet jenom s mámou. A zeptám se vás, čeho nejvíc litujete ve svém životě? Že jsem se víc nevěnoval sobě. Děkuji. Prosím. A mě by zajímalo důvod toho tetování. Proč tam mám Havla? No. To, jaký vlastně on byl slušný a prostě otevřený a milej, tak to v dnešní společnosti pro mě trošku chybí. Ty jeho hodnoty, které on vyznával. Tak jo, hezký. Díky moc. Lidé mají za úkol dát svůj hlas buď Pavlovi, Monice nebo Rudovi. A jaký je váš tip? Schválně to napište do komentáře ještě předtím, než se to dozvíte. Já jsem si prostě skoro hodila korunou, protože jsem věděla, že to nepoznám. Podle vzhledu a prostě toho, jak jsem to tak jako vycítil asi vnitřně, no. Pavel, no. Můj první dojem byla jako Monika. Monika. A vysvětlil, že je to Ruda. Nevím, kdo to je, myslím si, že Ruda, ale taky nevím. Ten, kdo je nejvíc nacvičený, namakaný, tak by to mohl být on. Já bych řekla, že ten Ruda. Myslím si, že je to Ruda. Ruda. Kdo si myslíte, že má za sebou trestní minulost a podle čeho jste se rozhodovali? Hlasů od vás získal Grillmaster Ruda. Kromě Rudy to ale jsou i Monika s Pavlem. Dokonce i kapela a ostatní personál. Ano, jsem to já. Momentálně se nacházím v OVT Řepy. Odpěkávám si svůj trest 27 měsíců za neplacení alimentů, protože mi nikdy nedošlo, že když na svoje děti platím alimenty, takže na to potřebuji mít nějaký papír. Musím pracovat sama na sobě a ne furt koukat na ostatní. Zítra se může každý ocitnout tady vedle mě, ani neví jak. Takže neodsuzovat. Jsem to taky já, sedím narození. Dostal jsem 21 měsíců za řidičák a prospěšné práce. Takže jsem bez papíru hodně dlouho. Já si myslím, že by ty lidi na nás měli koukat na to, že jsme furt lidi. Že i když každý se může dostat, každý udělá chybu v životě. Seděl jsem bez 2 měsíců 3 roky. Prodával jsem drogy. Nejtěžší pro mě po výstupu vězení bylo to, když vlastně jsem třeba viděl svý bývalý spolužáky nebo svý normální přátelé a viděl jsem, jak mají prostě třeba rodiny, kariéry a mě bylo vlastně 35 let v tu dobu, když jsem vyšel na svobodu a začínal jsem doslova s holým zadkem, úplně od nuly. Ale jako nikoho jsem za to nevinil, mohl jsem si za to sám, ale náročný to bylo. Tak já bych řekl, že ten svůj život po tom svém výkonu z vězení si pořád ještě buduju. Sám bydlím, mám práci, kterou mám rád, která mě baví, mám kolem sebe lidi, který mám rád, kterým prostě můžu zavolat, když se něco děje, ale rozhodně bych řekl, že to jde tím dobrým směrem. Ale je to například i tato dívka, která během experimentu dělala pro lidi na akci Popcorn. Jmenuje se Miloslava a její příběh je až neuvěřitelný. Můj trest trvá 6 let a 7 měsíců. Mám 10letý trest a sedím za paragraf 283 drogy. Jsem měla přítele, který byl Němec. Jsme se rozhodli, že půjdeme do Prahy a chtěli jsme si koupit byt. Takže se přítel rozhodl, že udělá ještě 2 cesty s kokainem do České republiky. Takže on mě poslal k tomu svému kurýrovi, ať mu vyzvednu peníze. Takže já jsem tu kašla, že jo. Jsme se vlastně tímto způsobem zapojili do organizované skupiny, kde vlastně ta sazba je 10-18 let. A hlavně ty situace je nejhorší, že si uvědomíte, jak blížíte té své rodině. Protože v tom výkonu trestu je to na jednu stranu hrozný. Ale když je člověk zvolnej, tak to sám ze sebou prostě zvládne. Jo, ale nejhorší je tam myšlenka toho, že ty lidi venku to nezvládají. Oni se vám to nesnaží dát najevo, ale vy to cítíte. Člověk má být víc zodpovědný a víc nad čím přemýšlet prostě. Uvědomili jste si po dnešním zážitku některé vaše předsudky? Bylo to překvapení, že jste nás takhle napálili, ale musím říct, že jsem si říkala, že vlastně by to mohli být všichni. A vlastně i to, že to je kapela a tamhle lidi u piva a tak dále, vůbec jsme to prostě nečekali. Je to prostě...
To opravdu ukáže, jak je náročný to rozpoznat a poznat. Já jsem typoval Pavla, tak jako pocitově, jako ta odpověď byla taková návodná. Já jsem se ptal, co by si přál, kdyby si mu přál jednu věc, tak říkal druhou šanci. Manžela zaujala kérka na noze, kde byl prezident, tak jsme si říkali, že pravděpodobně ho pustil na amnestii. Tušil jsem, že zřejmě asi všichni tři mají trestní minulost. Byl jsem nejvíc překvapený u té slečny. Pro mě to byl příjemný pocit, měl jsem radost z toho, že se to nedá poznat. Jakož to dneska bylo vidět, máme tady několik bývalých odsouzených žen, moc ráda jsem je viděla, znala jsem některé po několikrát ve výkonu trestu, mám radost, že jsou další dobu venku, že vím, že se jim daří, mají podporu některých neziskových organizací, se kterými to venku opravdu mohou zvládnout, a to je náš cíl společný vězeňské služby a všech ostatních. Ano, rozhodně si myslím, že většina lidí má hodně velký předsudky. Uvědomte si, že za těmi mřížemi se můžeme odstnout každý z nás kdykoliv, což jako je pravda. A co vy? Změnil se nějak váš názor na bývalé a současné vězně? Dejte nám vědět do komentářů a pokud se vám video líbí, nezapomeňte dát odběr.